Čus buď ľudia, vítam vás u môjho ďalšieho videa z hry Metin 2, aj tu zo serveru Goldream, aj tu so mnou. Taberko.cz. Áno. A nechápejte to špatně, že mám ženskou. Áno. Lebo on je žena, takže to nechápejte zle. A už som si trochu naexpil, lebo zase sme to posrali. Zase. Už sa začneme dosť dlho. Ďakujem za Janky. No tak ďakuj. Počkaj, veď sem do skupiny. Na čo? Veď mňa dať do skupiny. Idem sa expiť. No jasne, nikoho som si neprivolal. Ja som dal. Si sa nemýlim, že nemám to na trojke. Asi rovnoměrně. Medvedíko. Mám si dát dračí nebo léčivo? Čo? O, dračí. Léčivo, to bude na hovno, to možno si previem, keď už budeš mať PvP a výbavu a tak, aby veľký level, už keď 250 krát, to si môžeš vymeniť potom. Trošte to je na hovno. Koľko level? 11. A 16. No tak Poď na medveďoch, čo si jak. Do prdele, prokletý. Aspoň, že bera nejde. Ja zomrem, ne level, dobre. Ne. Jo, level. jsem zakřikl a teď bera. Poď mi pomôcť, ty kokos. Level ma zachraňujú, som level 19. Musí se zachovat. 20. Když je to level 26 a já jsem level 12. On to nezabijem, utekaj. Dobre, poexpi sa, ja už idem do mesta. Dobré, taky. Mám si zbranie. Všude někdo je. Čo už? Ještě všude jsou lidi. Nemůžu než vrátit se na expert. Potom třeba na nějaké svátky nebo na něco bude speciál. A dáme to jako speciál s našima postavama s nejvyšším levelem. Na sviatky, keď skončí škola. Oslava, konečne skončila škola, je. To je taková slavnost. To bude každý oslavovať. Budeme hrát s našima nejvyššíma levelama. Počkaj, expak. Pokud teda s těma postavami nepřičíme. Ne, nejaký čúrak ma zabil. Týchto buzikov nepokopím. To už je prostě obrancia. To se nedá pomenovať inak. Já si nemusím jít kupovat expak. Ty už máš však. Mám ve skladu. Počkaj, boty mám. Prsteň teleportačný. A z mojej postavy. Hej, ale Ne, zase. do té bakry nechoďme. Prečo? No, čeká nám tam vznikly ty postavy a... Tak na XP level 20 a potom pôjdeme už do údolí orku na tých začiatočných zatiaľ, to bude stačiť, nie? Protože my jsme natáčeli před chvíli s jinýma postavama a jsme šli do další do bakry druhého mesta prostě na expice a potom to laglo, potom som už na tej postavy nedal prihlásiť, takže moje filmoško je v prdeli. Znám kupovať filmosky, vole. Buď rád. Minus 10 moja jasné. Minus 10 průmka. Ale to som keď som kúpil. A Vanga kúpim, začiatočnícke brnko. Ale já si koupím mají brnko nějaké na okrasu, nebo tak nějak. Kúp si aj tie začiatočnícke veci, vieš.
akože helmu a tak. Čakajte, sura tu. Štíty mám. Štít nemusím. Šperky. Kola Toto. som vlevo. Toto. 21. Kolik to levo? 20. Poď už do... Nie. Tak to už jdu do města. Tady se bugnul hladový modrý vlk, protože má 0 životů a furt tady stojí. Mám teraz nejaký lak. Furt tady stojí a můžu do něho mlátit. Ja som teraz nejaký lak. Čakaj, ja som si ešte kúzla nedal. My si leva a pôjdeme. Utekaj. Utekaj. Uteká. Kámo? Někdo nějak chce zabít. Mne to neukázalo, že mám kúzlo v mape. Že to máš od začátku? Nemám, pozri, musím ich vylepšovať. A nie to je lag nejaký zase. Haha, já mám všechny schopnosti na P. Tak to sú čúrac, tak ja si zmením postavu. Tak to je v prdeli. Draka, to na toto. Na toto, jak jsou zvyklí. To sem. Toto tam, aha, vlastně. Naše ona mám všechno vzadu. Už ich mám na P, konečne. Dobra. Teď to mám dát asi do inteligence, že? No, veď si daj najprv do sily, to je najlepšie asi podľa mňa. A potom si daj do HPčok a potom do inteligencie a potom do tého pohybu, alebo ako sa to volá. Víš co, ale za šamana si hlavně dávat do inteligence. Já si budu dávat z začátku do inteligence. OK. Počkej, já si musím koupit ty prsteny a tam jsou ti Aké prsteny myslíš? teleportační, veliký, toto a toto. Ty náčelníka kup. Ty ju kúp, koľko máš ty? Co? Kto mi najviac peňazí kupuje? Ze začátku, já čekám, až budu mít ten level. Bereš? Co? Bereš, kto mi najviac peňazí kupuje? Já si kupuju, tady utrácám peníze. Ja mám len 1 700 000, ja som ho už kúpil, OK? Počkaj, famos. 1 700 1 700 000. Tak to já mám 2 300 000, že si kupuju brnko. Tak, jo a ještě vlastně toto zbraně, že? Musím si koupit. Ochranu proti bezvědomí mi teraz spadla do... Tento. Si musím koupit a nějaký věc. Nebudu si kupovat žádný šíček s těma od 30. levelu, s těma vydržím, ne? Neviem. Nevím. Kde si? Ja teraz vylepšujem. Si taky dávám bony. Do brnka dávám bony. Každá dám bol. Snažím to. Opäť Kolik tam mám bonů? průmka. No několik bonů, a kde jsem Ale 21 průmka, to mi stačí v meči. Kde jsem měla bony? Veď tým začarovať predmet. Čím? Začarovať predmet. Zesílit předmět, hodnota, věc, mramor, požehnání. Začarovat předmět, jo? Začarovat předmět, že jsem měla bony. Tak co? Vtá, čo sa pokupuje po 100, tak to kup. Já si nadopuju úplně si nadopuju co nejvíc ten vějíř, ten můj ze začátku. A keď tak za chvíľu už bude 10 minút, tak my sa rozlúčime. A Potom bude druhá část. potom to dokončíme a potom bude druhá časť. Takže ja sa s vami lúčim a čus. Pozdrav sa. Čau. Čau.